Leda to musí jít úplný protipol, že je vlastně fanoušek. No. Ale to nevydrží dlouho. No. Se mu podepíšete dvakrát, třikrát a už ho to nudí. No. No ne, takže jste se s ním poznala v rámci práce někde při muzice? V podstatě ano, na koncertech, protože jsem párkrát vystupovala jako host právě s Kamelotem, kdy jsem s nima naspívala tenkrát jednu píseň. A takový krásný duet, Slip, no. Takže vlastně jsme se potkali potom na těch koncertech. Tam jsme byli seznámeni. No. I nadchány. Věřím. I nadchány. Taky. Taky dobrý, skvělý, jo? Naprosto. A co děti? Bezvadný. Děti, ano, děti mají si kde hrát. Děti rostou, no a fakt je to vtipné. Teda, kolik je teda chlapečkovi dneska? Před 9 lety jsem, no. Ano, jsem ho měla v bříšku, teď sedí tamhle. Tamhle je. To je velká legrace. No, ahoj, no vámi, vidíš, no. To tady jsi byl? No, byl jsi. Před 9 lety. Možná se mu to vybaví později. Takhle, až ta věda ano. Pokročí, tak oni mu to vyvolají přímo. No a prosím vás, vy jste si teda odabsolvovala tenhle ten... Jo, tady máme fotografii, tady jsou obě děti, že jo? Aha, to je starší trochu, no, tak to je... Ta fotografie? No, Daniel a Dominik, no. No podívejte, to je nepříjemný ano. Úděl fotografii. Fotku, ano. Když vyfotíte, tak ano. Druhý den už je starší. Já jsem si to všiml na svých fotkách. Si říkám, co to je za dítě a to jsem já včera. Ano. No, ale tak tady máte obě dětičky. Mhm. To je holčička? Dominiček, to je Dominik, no. A proč jste kejvala, když jsem řekl, je to holčička? Jste řekla Dominiček. Dominiček, protože měl delší vlásky a pravda, že za mnou přišel, že mu děti nadávají, nebo že se mu vysmívají, že vypadá jako holčička, jak z mám celý nechal ostří. A mně se to líbilo, že jo, trošku na toho jágra tady. Já to měl taky jako dítě, to ale hezký. Já nebyl hezká holčička. A měl tak krásný ty blondětý vlásky kučeravý. Říkali vždycky, ty jsi holka, vi? Jako já měl dlouhý vlasy a vypadal jsem jako taková holka, co se nepovedla, no. Ale to Dominiček vypadá velmi dobře proti mně. No, ale, ne, ale mě zajímá to spojení, ano. Ta zpěvačka, to je vždycky takový, jaksi, něčím extrémní zatížení večer, a, nebo je koncert několik dní a takový, tak omezila jste to kvůli tomu rodině, nebo ne? A samozřejmě, když jsem byla těhotná, samozřejmě no, po porodu a tak dále, takže jsem velmi omezila svoje pracovní aktivity, protože jsem se chtěla věnovat dětem, ale samozřejmě jsem to jaksi nezabrzdila úplně zcela, jo? Takže já jsem třeba hrála v pár muzikálech, jezdila jsem po různých vystoupeních a tak, ale... Muzikály teď už ne? Ne, teď už v žádném nejsem ve svých No a změnilo se, dnech. Tak prosím vás, v rámci vaší praxe jako zpěvačky, změnilo se něco za těch 10 let? Máte takový pocit? Docela dost se změnilo zásadního a teda, že jsem se odstěhovala, pak samozřejmě ten život se mění s dětmi a já vždycky říkám, že jsem uzavřela jednu kapitolu a novou jsem jaksi otevřela, takže a v zásadě to, že pořád jsem to já, tak pořád zpívám a pořád mě to baví. No ale je to dneska nějaký problém větší nebo jiný něco, když třeba někde vystupujete, ať už s orchestrem, s kapelou. No spíš mentální, že se mi moc mnohdy nechce odjíždět od rodiny, jo. Obzvlášť, že vím třeba, že jsou nemocní děti, jo. To je jako blbý, správná no. Matka, jakože trpím teda. Takže, tak to je tak asi jako jediný. No ale jinak z hlediska toho vystupování a té praxe, jak si hudební, to jiný není? Není, tak jezdím po koncertech, různá vystoupení, řídím si, jezdím, sleduji prostě provoz. Řídíte, to je šílenství. To je šílenství. A proč to děláte? Taky přestanu už, musím si najmout. Já někoho, kdo mě bude doprovázet, protože mnohdy je to strašně únavný. No to je daleko únavnější než to vystoupení je někdy. Je to velmi únavný. A teď ještě z toho Brna, že jo, to jezdíte furt. Jsem tam. Brno je vlastně stranou všeho. No. Takže, úplně ne, ale, mnohdy je uprostřed. Ale Brno-Praha to je jako pro fanšmekry dneska autem. No a zpátky taky samozřejmě. Ano, tak člověk si musí dávat velký časový rezervy a musí se hodně jako zajímat o provoz. A to většinou dělám, že jo? Děláte to? Většinou na večer vyrážím jakože ku Praze. No, abyste tady byla den předtím? Radši, ano, tak skoro tak o půl dne, no. Vyrážím dřív, když mi to čas dovolí, no je to hrozný.
No a no ne, ale třeba vy i po vystoupení řídíte, to už je nebezpečný doslova. Jo, většinou řídím, většinou se vracím domů, když jsem hodně někde daleko, nebo jsem zrovna v Praze, tak tady třeba zůstávám, přespávám. To samozřejmě musím zhodnotit, že jo, ty svoje, ještě energetické zásoby, když to nedám, tak zůstanu. Jo, takhle, že si musíte říct, jestli na to máte. Jestli to jasně odřídím, no. No dobře, ale tak... zvládnu ještě fyzicky. No, ale na člověka jde spánek, že jo, já pak musím zastavit a dát si šlofíka. A když si dávám čtvrtýho šlofíka za hodinu, tak si říkám, že je to divný už, ne? Je to. Že člověk žije na odpočívadlech nebo na pumpách. A hlavně se mu změní ten noční život v tohleto cestáctví, takže aby jako dáma byste se měla nechat vozit. Teda. Nechám. Začnu, ano. Jo. No přehodnotím to. Ne, darebáci, no tak dobře, no. Jsem to přijal. Tak jste statečně s tím se peru dál. Tak ne, je to, jak říkám, že do těch 6 jsem byl dobrý, no. Pak to šlo rapidně dolů, ale tak na druhou stranu musíte nechat ty děti, ať se svobodně rozvíjí podle svého přání. Přesně tak. Mluvíte mi z duše, líb bych to neřekla. Tak, no z duše jo, ale tam pak jsou problémy někdy, že jo. S tou výchovou, no to uvidíte, teď ještě máte čas, my jsou malí. Já jsem si říkala, že mě budete strašit. No. Co v tom Brně večer, je tam někdy odevřeno? Počkejte, myslíte, že nějaký podnik, restaurace, noční, podniky? No, jestli budou mít kam chodit večer. Jo, takhle, jako, no to já myslím, že budou. Jestli se vám budou mít kde zvrhnout, jako. Já myslím, že ano. Něco se najde, kdekoliv, ne? Kdekoliv. Se to se vždycky najde. Čili oni budou mít doma biovýživu, biostravu a večer pak. Ale zase ten, jako ten genofond, jo, ten kvalitní, jo. Genofond. To myslíte sebe teď? No a potaž moje, že když mluvíte o té biostravě a tak. No ne, počkejte, biostrava nemá vliv na genofond. No dobře, tak ale... Že ho zlepšuje, nebo to nezlepšuje? Ale tak jakože... No nedělejte si iluze, že jako dobrou mrkví budete mít dobrý lidi kolem sebe. To nemá na to vliv. Ty děti jsou hotové, když se narodí a pak se to malinko dolaďuje doma, většinou marně, no a... Pak teprve zjistíte po čase, koho to doma máte vlastně, že jo. Já s tím mám svou zkušenost, no. A teď se vám povedli, kluci jsou hrozně fajn. Jo, jsou výborní. Přišla, jsme se poňuňali. No. Ne, to oni jsou všichni empatiční. Výborní. Všichni moje děti jsou výborní, tak já jsem si dával záležet, jo. A je to, už jsem tady o tom mluvil, je to taková moje i studie, jako... Vliv matky na kvalitu dítěte, ale... Ano. Se na to těším. Ale nejsou všechny poznání pozitivní taky, no, to víte, jsou tam chybky, ale už se nedají opravit potom, no. A vy máte nějaký ideál o těch dětech? Na to pozor. Nemám. Já nemám ideály, tak hlavně, aby prostě žili nějak jako šťastně, aby nějaké ty hodnoty nabrali. Aby byli šťastní. Já myslím, že to je základ, aby matka viděla, že to dítě je šťastné. Ano, no základ, ono je to štěstí, když je dítě šťastný. No, dobře. No, některý štěstný, dítě je tak blbý, že není schopný být šťastný, no. To se stane někdy, nebo mají takové výpadky, že člověk jim musí vysvětlit, že musí být šťastný, no, připomenout to. No, tak mě to normálně pohltilo. Říkám si, že vlastně ty kluci, jak porostou, tak pochopitelně budou mít taky asi zájem být součástí teda těch sociálních sítí, což je teda... No to budou, ale oni si to před váma ohlídají. No já jsem se s tím právě musela seznámit, abych věděla, co mě čeká, že abych z toho neměla ten respekt, že je něco, čemu nerozumím, abych tomu mohla nějak předejít. No je mi to jasný, že... Ale oni nebudou na Facebooku, jako takhle, no ty nebudou. To už bude něco jiného. No ono už je a takhle mladí pohrdají Facebookem, jsou na Snapchatu a takových věcí. No, tak jste zdolala první překážku a máte pocit, já že jste u nich a oni jsou jinde. Já jsem učenlivá, já půjdu dál. Já... No to nestihnete. Nestihnu to. No, to je každý rok je nová sociální síť. Ale mě berete úplně iluze, vítr z plachet. Ale jako, tak se ale tam chci... za nima necpěte. Necpěte.
Ono je to pro vaše dobro o tom nevědět tak úplně. Ale tak zatím ještě jako nestahuju gatě, jo, ten brod přece jenom... Tam ale často posílají, jak mají stažený gatě. Speciálně na Snapchatu, tam je ten chvíli a hned to zmizne. Fakt až tak. Mně to někdy kluk ukazuje. Ty jsou, tam cítíte na té síti, že to je pro mladý, že tam nemáte co dělat. Ano. Chvílema se jí stydíte. No, ale já myslím, že... Umíte selfiečko? Ano, i bez tyče. Normálně mám dlouhou ruku, tak i bez tyče umím selfiečko. Víte? Se naučila dělat ty selfie. Ale to tak skončí. Co? Tak, no, že budou být lidi Vánoce, že budou sedět všichni pod stromečkem. To je úlet naprosto. A sebe, a mámu, a naproti, a všichni tady na Facebook a skončí to. Že to je úlet. No tak taková je doba. Taková, tak to já jde. Vím, že taková je doba. No. Člověk se s tím musí zžít. No. No tak to se nedá nic dělat. Tak když vám to, když je to dobrým sluhou a dobře to slouží a... No on se dobrý sluha, každý občas někdy vzepře. Zvrtne ve špatného. A druhá věc, ono se to nedá odhadnout, to je věc technologií, no a tak hlavní je nestratit ten kontakt, to se vám daří, když máte Instagram. A to a třeba s manželem se vyblýsknete a dáte to tam? No moc ne, tak ne. Manžel jak si úplně nepreferuje jako tenhle druh prezentace. V mém případě s tím souhlasí, protože to vlastně... To je součást práce. A to součást jako... Profesor. No tak nám ho tam někdy vyblízkněte, ať vidíme, jak vypadá. Jako dobrá třeba ještě co dělá, že? Dobrá tedy. Jo. Mm-hmm. A my jsme přátelé na Facebooku? Ne, my ne, my ještě spolu ne. Ne, jo? Ne, my ještě. No, tak to uděláme. Jo, dobrý. Ozveme se. Ano. A když tak si hned pak skočíme na Instagram. Vy máte svůj Instagram? Fakt jo. A jak ho máte dlouho? Jak ho máte dlouho? Já ho mám dlouho, ale nepoužíval jsem ho moc a teď už ho používám a tam se sejdeme, uvidíte. No. Jasně. A vy tam máte něco zajímavého? Mám. Jo, co tam máte? Nějaký to selfiečko tam mám. No ne, já myslel zajímavého něco. Já si myslím, že tam mám poměrně hezké fotky, obrázky třeba z dovolené. Jo, dovolené. Jo, takový ty hezký romantický fotografie, západ slunce na Santorini. A nemáte... A bez filtru. Jo, vy machrujete tak. Ano, mají bez filtru, selfiečko bez filtru. A nemáte pak takový melancholický stav, když vidíte, když to dělá člověk nějaký čas, tak se mu přibývá ta minulost. Nemám čas na to. Melancholie. Ne, není na to čas. No, že vidíte loňskou dovolenou, předloňskou dovolenou. Ano. Tohle a končí to tím, jak já říkám, co je tohle za dítě. Jo, to jsem já včera, no. A do toho ono to furt připomíná, teď je to 5 let, co jste přátelé s tímhle, a teď už je to 15 let, co jste přátelé s tímhle, a někdo úplně neznámý, že? Ano. No, víceméně mě to jako, jaksi nezasahuje až... Ne. Tak silně jako emocionálně, no, tak tam přijde to... nějaká zpráva, něco, tak to jakože zrekognoskuju, rychle třeba odepíšu, ale že bych se nad tím rozplývala, já na to nemám moc čas, jo. A já se i mnohdy musím strašně nutit, abych tam dala vůbec nějaký příspěvek, protože to se prýmá ve středu a v neděli, jo. To je stará teorie. Jakže stará? No stará. Mně byla řečena jakože nová. Středa no, a neděle nová, mezi... No ale jinak jako... Mně byla řečena tady v Praze. No a tak víkend je dobrý obecně. Jako, jasně, 6. a 8. No a... A tak, že mnohdy se musím opravdu přemlouvat, abych vymyslela, jakože... No tak když se nad tím zamýšlíte... Něco smysluplného a aspoň hodnotného informativně. A když se nad tím zamyslíte, jo, tak to po čem prahneme? Přesně tak. Dáte tam příspěvek? Ano. Ve středu nebo po v neděli? Po čem já prahnu? No ne, já vám to chci ukázat. Ve středu nebo v neděli dáte to tam. No. Ten člověk si zapne Facebook a dělá. Ano. A teď tam proletí ta vaše fotka. Ano. A on udělá. A jde dál. Ano. A o to se mydlíme. A nebo udělá like. Ano. No. Tam se to lajkuje snadno, bude udělat bim, bim,
Pim, to je pim. Srdíček, co? No, ale jsou neplatný. Do lásky, neplatný. No, to je stejný, kolik lidí se zúčastní, kolik plánuje, že se zúčastní, že jo? Mm. Všichni klikají, zúčastním, plánuju, pak přijou čtyři. Protože když skončí tohle piano, hele, a máte někam vyrazit, no nemůžu a tak. A tak to, to bude tím ukazováčkem, ono se jako zaciklí, jako zaražený CDčko, že jo, zaskočený a... No, ono se to taky bude jako výraz přátelství, že vám to všichni ano. furt lajkujou, že jo. Ano. Pak se podíváte, Maruška mi to nelajkla, co je s ní? To je co? Na tu dobu kor. A to je vaše první knížka? Já jsem vydal oficiálně jednu knížku poezie před 10 lety, jo, sbírku, a pak jsem v takovým, já tomu říkám, po revolučním samizdatu vydal, to zná sám a bez toho ISBN kódu jsem vydal už několik jako básnických sbírek a nějaký povídky, no. A to bylo takový pro nějaký skupiny lidí. No to je správný a myslím si, že dokonce poezie má vycházet tak. Tak a byly to třeba i artefakty, že tam byly nějaký prostě, třeba jedno se jmenovalo Spalte tu knihu a byl tam zapalovač k tomu, ke každému. Jo, k tomu. No, aby to mohli zapálit. Ne? Čili psaní je taková součást vaší jaksi přirozenosti. Možná, že jo, no. Jo. Vypadá to tak, měl jsem tam nějaký pauzy, ale vždycky jsem se k tomu vrátil. No. A co děláte jinak? Snažím se uživit, takže většinou jsem dělal posledních 20 let v reklamě, v marketingu, v médiích, ale dřív ještě za komunismu jsem dělal učitele dokonce na základní škole. Až takhle daleko? No. To bylo hodně humorný, mě bylo 19, mě bylo 14, jsem byl nekvalifikovaný pedagog a byl jsem zástupce za tu třídní učitelku, to bylo hodně vtipný. Na základní škole jako? Na základce, druhý stupeň, 8. třída. A jak dlouho jste to vydržel? Roka půl. Roka půl. A pak vyhodili oni vás, nebo jste odešel? A pak jsem se dostal znova na nějakou vejšku, když rozjela vojna. Jo. Vynul jsem se tomu. To chápu, to znám. Pak jsem dělal jsem závozníka taky, dělal jsem ve vrátnici, to bylo takový jako typický. No jo, a pak jsem po revoluci jsem dělal pro Apple Computer a pak 20 posledních let reklama marketinga. No tak ona reklama marketing je takový protipol té poezie, co si píšete asi sám, ne? To máte jako relaxaci. No možná, ale v něčem taky ne, jako určitě ten obsah, jo, ale jako některé metody třeba zjednodušování v reklamě, nebo některé věci snaha něco vystihnout, tak vám to taky něco může. No to je pravda, jo, to je pravda. Ruskou hymnu jsem uměl líp než českou, protože tý s nás zkoušeli furt. To jsme zpívali. A Kaťušu, no to jsme zvali u ohně, že jo. No, povinně. V zadním vagonu tramvaje noční, když byly ještě dvě. Kaťušu. Ne, ruskou hymnu. Ruskou hymnu, aha. A měli jsme konflikty občas. No tak to bude, no tam člověk musel přesvědčit ty policajty, že to zpíval jaksi s dojetím a se vzpomínkou, že to nebyla recese. Že to najednou na mě přišlo ta láska k Sovětskému svazu a muselo to ven, no. Tak, no. On mě většinou chytil za vlasy a řekl, už toho mám dost, ty grázle, no. Nám to taky moc nevěřili, my teda, Tomáš byl takový elegán, my jsme si mysleli, že jsme trochu na punk, tak jsme si to tady vybírali, tak oni se na nás zaměřovali tak jako nepřátelsky docela. No teď jo, tak to byl jaksi nepřijatelný názor, dlouhý vlasy nebo tyhle ty extravagance. Které... No ona i ta knížka, tam je takový nenápadně dávaný ten kontext, jo, třeba jaký byly problémy, proč jsme se najednou neměli dostat na školu, nebylo doporučení Tomáše, se snažili, takže a chtěli, aby jsme šli na vojenskou nebo do Sovětského svazu studovat, že jo, tam byl nátlak. Na to vám dáme doporučení, jinak se nikam nedostanete. Tomáš potom udělal tu fintu, že se přihlásil na vojenskou jako druhý na práva a on chodil stejný posudek. A tu vojenskou pak jako zařídil, tam nešel. No. Jo, a ten dobrý posudek si použil. Na ty práva, no. No. To se dělali. To se dělali takhle různý věci, no. No, oni práva v komunismu, to byla jenom taková jako hříčka. Asi jo, ale tak Tomáš asi myslím, že chtěl mít nějakou vysokou školu a nechtěl asi dělat matiku. Jo, jo. To a táta dělal práva a taky třeba se tím neživil, ale asi jako to byla taková dobrá báze pro cokoliv. Jo, jako. Ano, přijatelná báze a únik před vojnama a podobně. To určitě taky, no. No jo, no tak a ono, když to zachytí mladýho kluka, tak pro něj to je obtíž, nebo tyhle věci dvakrát, on měl jiný zájmy jistě, že jo. No tak on vlastně určitě, jeho to jako zajímalo, bavilo, ale on potom třeba, což je zajímavý, to mě úplně jinak než já, tak jeho strašně bavila vojenská historie. Vojenská historie. Šíleně se o to zajímal. Aha. Zajímala ho celá, ale speciálně se tehdy soustředil na druhou světovou válku a hlavně na tu spojeneckou část, protože to se tady hodně jako zamlčovala. Ano, to je pravda. No. Kamarádil s historikem, bodo starším, z hlediska jeho jakoby panem Čvančarou, který je docela známý, si myslím, ano, ano. Čvančara. To byli opravdu úzký kamarádi, jako úzký přátelé a ten mu nosil i ty nové informace, když se tady o tom jako mluvilo a tak a on se o to zajímal, velmi sbíral.
pár zbraní měl, pár helem a takový, tak ale nějak nemilitarizoval, akorát měl takový šavle, ty nesouvisí s tou sbírkou a s těma jsme tedy jako chlapci se trošku jako rubali, no. To. A co jste tomu říkal vy, když takový váš kamarád najednou byl u filmu, jaký dojem jste? No on ještě, to bylo tak, že to my jsme se znali jenom od vidění a aha, vlastně, jo, když jo. Jako jsme se skamarádili, tak to už bylo tak to už. A nám to nepřišlo úplně divný, tam bylo víc kluků kolem nás, který něco hráli. Prosím vás, odkud vy jste? No z Nuslí, takže Nuslí. Tam byli frajeři. No, tak tam to je narvaný Jercema. Já jsem původem z Letný teda, ale... Vy jste původem z Letný, no tak to je Vyšehrad dětský. No Jercema. Jasně, a potom byly Nusle, ale ne, my jsme pak šli na tu jazykovku, tak tam byli takový děti, možná oni tam i chodili vybírat na ty pořady a tak. No. Takže tam byli tak jeden, co hrál toho Prdelku v těch Uhořích a tyhle ty a takovýhle. Takže jako to, ale prostě... Nusle byly velmi úrodný, jak si... Asi, to byla nějaká taková žírná půda asi. No žírná půda, no. No jak do, teda já byl lidský úplný dřevo, teda. Jo. No jasně. Tak na besídku maximálně nějaký to vystoupil. A taky vás zkoušeli? Jo, my jsme byli na nějakým, taky nějakých konkurzech a ještě jsme byli ve výchovných pořadech. Maminko, tatínku, dívejte se s námi, to uváděla Štěpánka Aničincová. My jsme měli radost, dostali jsme asi 30 korun, což byly obrovský to byly tenkrát obvyklý prachy, no. Pro děti jako v druhé třídě a my jsme říkali, tam nám pustil nějaký příběh a něco a my jsme říkali, a co si myslíš ty? A já jsem říkal, a já si myslím, že nejednal správně. Jo, jste řekl takovým přirozeným dětským, já si myslím, a ještě, že soudruh nejednal správně. No to tak bylo, oni nám potom navlíkli pionýský šátky, když jsme ani neměli. No. Bylo to, a my jsme byli, a to už byl druhý pořád, to už bylo, myslím, bez Štěpánky tenhle, a to jsme dostali 60 korun za den. No to bylo. Co vás, vy jste letěli nahoru s prachama teda. No. Ale, no ne, tak vy jste taky teda vystupoval vlastně. No to teda... A to tak, nás zmizelo naštěstí. No ne, ale tyhle ty dětský výchovný pořady, a tam jste se taky dostal z těch Nuslí? No z té školy, my jsme chodili na tu křesomyslovku, to byla jazykovka. Aha. A ty jazykovky byly v Praze tehdy 3. Aha. A asi to dávali takový rodiče, co buď jakoby chtěli, aby ty děti se něco naučili, nám to moc nechápali, proč se máme učit teda cizí jazyky, protože jsme mysleli, že se nikdy nikam nedostaneme. Já jsem taky nechápal, proč by se měli lidi učit cizí jazyky tenkrát, a když jsme se učili všichni rusky, aby jsme mohli na frontě se domluvit s důstojníkama. Takže my jsme měli od páté třídy angličtinu, což bylo skvělý, ale od třetí jsme měli stejně jako ruštinu, co normálně měli od čtvrtý. A první věta, kterou jsme se učili, byla, já uču v škole z rozšířenou programu i po inostranným jazykám, tak to byla... No, jako... nevytahujte se, já zase umím takový to pif, paf, pof, ojojoj, ubegá je zajčik můj. To myslím, jsme taky probírali. A jak vy to děláte? Vás to napadne, nebo máte nějaký koncept, nebo si řeknete, příští týden udělám, nebo jak to je, je to no, impulzivní? Ono to má dvě fáze, no. To funguje tak, že... To je reakce na nějaký podnět. No jasně, který se děje zrovna teď. Což je podle mě nejlehčí a nejlepší. Ano, a taky vy si ulevíte, ne? Tak, pak to sypu, funguje to a pak je ta druhá fáze a to je vytáhnout si to z něčeho, nevím. Ale to znamená, že třeba když usínám, tak přemýšlím, tyjo, co bych udělal, a něco a tohle ještě nebylo. Jo. Takový zdlouhavý. Že se vám to honí hlavou. Trošku. Tak. Mně se často honí hlavou, jak to udělat, abych usnul. No, tak většinou usnu, něco vymyslím, usnu a druhý den nevím. Jako. Že teďka jsem no to já mám každý den tohleto. Já myslím ty nápady, že nevím. No, to já taky ne. A někdy se mi dokonce zdá o vynikajícím nápadu a ráno mě mrzí, že už ho nevím, alebo nebyl asi tak vynikající. Sny, taky. Ale vy jste studoval nějak dokonce FAMU a i grafiku, nebo co? Jo, ale to jsou většinou lži, které dávám do rozhovoru. Jo. Dokonce tam nějaká škola v New Yorku, kterou jsem studoval, tak to jim vždycky nasypu a všichni. A oni se zalamujou a hned to píšou. Tak. A hned na vás koukají taky jinak, že jste, to právě, že jste světák a... Takže to je vidět. Teďka už všichni budou vědět, že kecám. No to nevadí, nebudou. Že mám jazykovku. Nebudou. No ne, ale tak na druhou stranu je to i to, že děláte pro časopis, je váš úspěch, no a tak vy jste časem možná mohl být taková osobnost, která to bude dělat výrazně sám, že vás to uživí. Jako do učebnic, že bych se dostal třeba. Ne, ale a pro reklamu neděláte pro reklamu? Zatím ještě ne, ale taky jsem o tom přemýšlel, že asi celý život nechci dávat Zemanovu hlavu na cokoliv. Ale tak... Třeba časem. Zatím ještě na to mám energii. No ne, ale tak jako ten váš talent je hodnota a ten smysl pro humor je taky hodnota, tak by bylo škoda, abyste to tak jako pořád rozvíjel jenom, dá se říct, soukromně mělo. Tak já se nějak snažím to posouvat, tady ty dvě sochy nebo to, tak ještě to vidím, no. Nějaký
animovaný seriály a takovýhle blbosti. Ty jste udělal kdy kluky takhle? Jo, už to může třeba rok, ale myslím, že vždycky tak splývá, že, možná, že to je 10 let. Ne, to je blbost. Asi tak rok, no. No a to děláte na komputeru, třeba ty věci, jako co jsou na tiskem, nebo něco? Ne, ty, co jsou na Facebooku, ty koláže a montáže, jak to na tom. A tohle to děláte jak? Tohle, já se teda přiznám, že já to upřímně nedělám sám. No bodej, no tak to je. Já neumím úplně suchat. Uděláte ten návrh? Ale udělám ten návrh, no. A pak si to zmanažeruju tak, aby... Vám to udělali přesně tak. Podle vaší představy. No a tak problémy s tím nejsou, jako myslel jsem, jestli vás někdo nehoní nebo nepeskuje, tak to se tak mi zdá. Pár nějakých bulvárních, že jich nějak obtěžoval bulvár v rámci toho, jestli ví, co jsem udělal, něco s Gotem a podobně. Jo, bulvár, no jo, no tak ty si hrajou vždycky na mravokárce. Jo. A to taky nějak nakonec zkoušel. Ale to oni to dělají jenom proto, aby našlehali nějakou pěnu, protože... to potřebujou, ale myslel jsem jako vážně, že by někdo právníky a žaloby a takovýhle. Já myslím, že vždycky to jenom skončilo nějakými vyhruškama právníků, ale zatím tam nějaký... Já nemyslel, nebo já myslel třeba kotvu nebo něco takového. Ne. Mám tam mimozemský talíř od Jana Gemrota, který vlastně dělá nějaký fotorealismus a já jsem po něm chtěl návrh, jestli mi neudělal letající talíř, tak jsem čekal, že mi pošle nějaký brutální letající talíř, on mi poslal na kusu papíru takovou kresbu, jak z druhé třídy, tak jsem si to nechal přetetovat. No, ale tak ono vám to za chvíli dojde, ta plocha. Jako. Já myslel, sleze. Ne, no, to ne, ale tak jako máte to. Tak vždycky je kam. No vždycky není pak už kam. Ne, no tak. No tak jako ono to ubejvá, že jo, ono se to nezdá, ale... No a pak jsou místa, kde to nemá cenu. No. Tam to právě nemám, protože to tam to nemá skoro nikdo, rukávem, že jo? Tak, že to už není vidět, že jo? Co? Ty tetování, nebo takové. Tadyhle. Tak. Hele, kolik vy to uděláte třeba za takový týden? No, tak to se různě, někdy třeba neudělám nic, třeba když mám kocovinu, tak 2 dny jsem vyplej, nebo nic, ale pak... Tak jinak, jak často máte kocovinu během týdne? Teď řeknu jednou za měsíc a úplně vidím svou manželku u televize, jo, to víš, jo, to... ale ne, zas moc často ne, takže... No tak to je jasný, že kocovina je přestávka, no ale... Tak. Ale někdy ta kocovina funguje naopak opačně. Jako podnětně. Nápady fungují, ale někdy je taková ta... Jo, ta umrtvující mrtvola. A... Že se člověk neví, člověk se bojí, že je nemocnej dokonce, no, že? Právě. Ne. Pak je rád, že to byla jenom kocovina, že se z toho dostal. No a někdy to člověk líhne, když se něco děje, že, to, jako, že tak. Když třeba... Jo, jsou nějaké události politické a podobně. Když řekne sorry, jako, tak z toho žiju třeba měsíci. No to je jasné. Doslova žiju. A hledá, co? Navrhnu. No, zkuste nějaký obrazec, který se spojí, když se postavíte vedle sebe. Třeba kosoštverec. Ten blbost by asi nefunguje. No ten kosoštverec, to si doma vysvětlete už sám. Jsem to říkal. Je pravda. Z hlediska tetování je to jednoduchý, protože každý bude mít jenom dvě takovýhle přímky, že jo, ale... Když se třeba rozvedem někdy, nebo to, což se snad nestane nikdy. Ne, to se určitě... A už to zase začíná. Ale to vypadá, že jste nějaký malinko týranej, nebo co? Jsem. Co? Jenom malinko možná. Malinko? Jak to máte s potravinami, s výživou? Dostáváte pravidelně stravu? Dostávám, poslední dobou dostávám až moc stravy, jo. Protože u nás se vaří hodně. Hodně? Tak vždycky, jak bydlíme všichni v jednom baráku, tak se funguje všech těch patrech, takže než to člověk obejde, tak... No tak z nejhoršího jste venku, no. No, tak dá se říct, no. No tak čím by vás žena mohla týrat? Kromě toho, že vás brzdí v tom hospodském užívání, no. No, tak jsou různý. Ale máte dítě, jak je starý? 7 let asi, tak... Asi tak. Plus, minus. Asi tak 4 dny jsem chtěl dodat. 7 let. 7 let, teďka měl narozeniny, dostal barák z Lega, který má asi 5000 součástek, nebo součástek těch kostiček, nebo takhle. Kostiček. Tak na to se teď chystám, takže jsem mu dovolenou teď. Z reflexu. No ne, ale jste dobrý otec. No, tak to je spíš otázka na to bude jako dívat pro manželku. Tak. Nebo tak si pozvěte manželku a můžete dobře, se jí ptát. Dobře, myslíte, že sem přijde? Nepřijde. No. Proč sem nepřijde? Já myslím, že ona od malička nemá moc ráda nějakou pozornost takovou. A to není pozornost, to je výpověď. No tak možná tak to zkuste, uvidíte. Jo.